Ahoj děti, stranu nadepsanou 9, plný čtverec, zakončíme čtvrtým cvičením. No a vidím, že tohleto cvičení, to je na rozklady a ty jsme už dělali tolikrát, že to zvládnete samostatně. Takže prosím, přerušte video, až to budete mít hotové, porovnáme řešení a uvidíme. Tak se dejte do práce, držím vám palce. Tak čím jste začali? Přečetli jste si zadání, počítej a napiš, počítat budete rozklady. Takže první je rozklad 9, rozložíme na 4 a 5. Čím jste si mohli pomoci? Mohli jste si pomoci dopočítadlem, dvěma způsoby. Takže začínáme rozkladem 9, rozložíme na 4 a 5. Pokud byste měli před sebou pouze pásky, nevadí, stačí vzít devítkový pásek, k tomu z levé strany přiložit čtyřkový pásek a dorovnat, kterým 4 by bylo málo, takhle pětkovým. Takže 9 rozložíme na 4 a 5, a nebo na tomhletom pásku dáte matýska na devítku a budete rozkládat na 4 a dorovnáte 5. Takže 9 rozložíme na 4 a 5. Takže to jsou možnosti, jak si pomůžete pomocí do počítadla, anebo budete mít jenom kolečka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a rozkládáte. Takže na jedné straně 6, 3, 6, uděláme takhle čáru a hnedka vidíme, že 9 rozložíme na 6 a 3, čáru dáme pryč, nebo na 1 a kolik tam máte? 8. Děkuji, že mi napovídáte. Tak a pozor, teď už nerozkládáme devítku, ale 8. Ubereme jedno kolečko, 8 rozložíme na 5, to je sem, a 3, nebo na 2 plus 6, děkuji, že mě takhle rychle napovídáte, nebo na 4 a 4. Tak, teď to uděláme ještě trošku jinak. 7 musím ubrat, tak 7 rozložíme na 6, tady ukazuji, a 1 tam máte, nebo na 3 a 4, nebo na 0 a 7. Tak a teďka už vám ani nebudu šipkou ukazovat a vy říkejte, 6 rozdělíme na 0 a 6, je lehké, nebo na 6 a 0, to je, nebo na 1 a 5. Tak a ještě 5, zase nesmím zapomenout umazat kolečko, 5 rozložíme na 1 a 4, nebo na 2 a 3, nebo na 5 a 0. Tak, rozsvítíme řešení, máme to zeleně. No a co vy? Také všechno správně? Rozklady jsou hodně důležité. Na ně ještě dojde, takže jestli tam ještě jsou nějaké chyby, počítat, počítat, počítat.